je schovaný točit. No a tady to dělá, vidíš, to svítí, vidíš, že nemůže. A už se otvírá, jo. Tak asi když přejde tady potom ten. Thank you.
Ibuš, to máš tam tady já. A tohle to. Tuhle lokomotivu aktivovaný. Similiá, tohle to. Je! Pavlíku, tohle zase měl. Takže se skamuje. Píšu, Pavlík. Budeme dál.